Chceš masiko? Jo? Chceš masiko? Pehinko. Chceš masiko? Jo? Chceš? Jo? No? Co? Hodně? Jo? Co? Co mi říkáš? Co? Co? Půjdeme ven zítra? Jo? Půjdeme ven? Jo? Jo? Kam? Na zahradu? Jo? Jo? A budeš běhat? Jo? Budeš běhat? No, dobře. A vemeš taky šatičku? Co? Vemeš? Taky? Jo? Dobře. No? Tak. Dobrý. No? Tak půjdeme zítra ven? Na zahradu? Vemeš pěkně šatičku? Ano? Chceš to? Jo? Jo? Dobře. Dobře. Já ti rozumím. Margita Peregová.